Nada w sobie. Osudíme kamo oboč, tyče. Tady to je jiná třískačka. Vlastně tady teď, když budu rád jenom na dálku, tak ani nepotřebuju cokoliv jiného než to. O! Oh, jak jsem mu říká? Píče, jak se říká velký... Easter Launcher. Au! Au! To nechci. No ani z nablízku. Jsem s mým dovolil výfajtě nablízku. Kam mám to zahadit granáty, jo? To budu muset zase. Okay, ještě někdo? No! Au. Oh shit. Čau. Školek ryb. Ukáž to hraje? Dobrý Iron Man, píčo. Ty píčko mrdáti! Watch this. Okay, nevím jak, ale žiju. Ne, moje koruna! Se despavla, oh my god. Se posral. Vážně ten týpek střílí mě, když mu doslova zabijím týpka, který... OK, ne. Lobby full of fucking monkeys. Lobby of fucking monkeys. Můžu to hacknout? Nemůžu. Oh shit, people.
Aha, ty kokot, Iron Man. Kde je Thanos? Zmrde. Chceš se schovávat? Aha, co to je za secret hitbox? To nejde trefit ten barák. Harry, go in. Šťastný Velikonoce. Proč tam jedeš, tam není zóna. Aha, ale! Moje Artinu tady. Oh shit, behind! Ne. A co děl? Kurva! Já tam nevidím. Okay, musím dát klín na tohle baráku. Kdyby ho zabal, by hrál celou hru. Mě obchází náboje, ty kokor, jako... Koko, ti jebe na hlavu! One HP! Kobe! Okay, let's go, boys. Já jsem hovne, on taky, ale... Já jsem v píči a actually asi. Nice. Kámo, kdybych měl jeden brok. Oh, počkej, o můj bože. Co? No tak to je v píči. On je na stromě.